Strana 3, cvičení 6, přečteme si zadání. Počítejte tam a zpět. Společně se pustíme tady do té první úlohy. Máme počítat po jedné od. 999 997 do 1 milionu dvou. Tak mohu začít psát takhle do řady. Ta čísla postupně, a nebo tady využijí ještě znázornění. Znázornění pomocí mincí, bankovek, cihliček a ještě šeků. No a na tom si to také ještě ukážeme. Tak, co máme počítat po jedné od no, 999 997. 99 tak. Takže to znázorníme. Předem upozorňuji, že než tohle složím, tak to bude chvíli trvat, takže prosím, vydržte. Tak, od čeho začnu? Od toho nejvyššího řádu, a to jsou statisíce. Takže si vezmu statisícové cihličky

sedmá. Tak, obdivuji všechny, kdo ještě u videa vydrželi a pojdu, budou se mnou pokračovat dál. Takže teďka máme počítat, přičítat jednu po jedné. Tam tak přidáme tedy jednu a zapíšeme, že už máme 999 998. Přidáme další. Nyní máme 999 999, a teď to přijde. Přidávám ještě jednu. Kolik mám nyní těch korun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 jednotek nižšího řádu tvoří jednotku vyšší. Takže 10 jedno korun je jedna deseti koruna. Jenže já tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 korun. Takže to taky musím vyměnit za jednu 100 korun. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 korun. Škrtám a vyměňuji za jednu tisíci korunů, deset tisíci korun vyměňuji za jednu desetitisícovou cihličku, deset desetitisícových cihliček vyměňuji za jednu stotisícovou, no a deset stotisícových cihliček vyměním za co? Za jeden milion. Takže nyní mám jeden Milion, co způsobila jedna koruna. Tak, no a teďka přidávám dál. Jeden, jeden milion, jedna, jeden milion. No, pozor, tady bych udělal technul moc, tady už musí být jednička na místě jednotek. No a jeden milion, dvě, jeden milion. Dvě je číslo, kam jsme měli dopočítat. Tak, to bylo tam. No a jak by to vypadalo, kdyby jsme počítali zpět? Takže máme milion dva a budeme nyní, takže tohle jsme splnili, ubírat po jedné. Takže když uberu jednu, tak získám milion jedna. Když uberu další. Tak, mám milion. A teďka pozor. Když uberu z toho jednoho milionu, nebo když chci ubrat z jednoho milionu pouze jednu, já mám jenom tenhle ten milionový šek a z toho nemůžu odstřihnout kousíček, který je neveliký jako jedna. Ne, já musím ten jeden milion vzít a rozdělit ho na 100 tisíce. Ani z tohohle neuberu jednu. Musím vzít jednu musím vzít jednu, tady si to přehodím. Stotisícovou cihličku a rozměnit ji na tisícové cihličky. Jenže to je ještě málo musím zase vzít jednu desetitisícovou cihličku a rozměnit ji na tisíce. Takže škrtnu, nebo vygumu to škrtnutí, takhle. Ale stále nemohu ubrat jednu. Takže zase vezmu ty tisíce. Jednu tisícovku vyměním za stovky. A ještě to nejde. Takže jednu stovku vyměním za deseti koruny, deset deseti korun. A teď už se blížím k tomu, když rozdělím ještě tu jednu deseti korunu na deset korun. Mám jich tady. Tři, šest, devět, deset. Já si ji dám pryč. Tak už z toho milionu mi zbylo 999 999. A to máme tady. No a teď už to ubírání bude lepší. Když uberu jednu, tak už mám 999 998. 99 no a když uberu ještě jednu korunu, tak mám 999 997. 99 tak, vrátíme se do cvičení. Společně jsme udělali tuhle tu řadu tam a zpět, počítali jsme po jedné, no a já vám nabízím, že ty další postovkách, po desítkách, po tisících, desetitisících i statisících můžete buď udělat jenom výčtem, prostě budete psát ta čísla za sebou, nebo si to znázorníte jako já, ale počítejte s tím, že vám to bude trošku díl trvat.